Dobrý den, dámy a pánové. No a dneska tady bude 100 hráčů závodit na koni a kdo přežije všechny moje překážky a zůstane jako poslední tady na té dráze, tak vyhraje 1000 korun. Prostě tady na té mapě budou hráči jezdit dokola, tady tím směrem. Je tady pár překážek připravených, ale to není všechno, já je budu postupně vylepšovat, budu přidávat těžší a těžší. A kdo se zastaví, ten je venku ze hry. Všechny koně budou stejný, jak vidíte, můžu jsem naspawnovat třeba takhle 5 nebo kolik jich je, všichni mají stejnou barvu, jsou stejně rychlí a stejně vysoko skáčou, takže nikdo nebude v nevýhodě. No prostě bude to taková velká pardubická, dalo by se říct. No a to je všechno, já už nebudu zdržovat, tady ta mapa nebyla jednoduchá postavit, tady zaplnit celý publikum, to vážně nebylo jednoduchý, takže bych byl rád, kdybyste mohli dát like a odběr. No a jdeme na to. No dobrá, tak už tady máme všechny hráče připravený, naši jezdci jsou už na koních, čekají tady u startu a je na čase to začít, ty vogo. Tam je vážně hodně. Tak a jedem. Jeďte už, jeďte. Už vyjeli. Tyvogo, tady je velká skupina, ale ne, tady už se zasekli. Dobrý, zasekne se někdo v pavučině? No tak musíte to vyskočit. Dobrý, prvních pár kol to budu trošku tolerovat, protože očekávám, že ne všichni hráči jsou zkušený. No jistý, Tyvogo, tady to jsou dostihy. Ovo paste i, nebo jak se jmenuje tady ten černý týpek, je ve vedení pěkně. No jistý, ty jedou v protisměru, hej. Nikdo nepojede v protisměru. Tady to vypadá na hodně těžkou překážku, tady ten skok. Tady se hodně hráčů zasekává, ale ne. Tady tomu, ono na tom koni to není tak jednoduchý, jako. To musí včas vyskočit, kámo, co ty tady? Jedeš v protisměru, hej. Kámo, jedeš v protisměru s bohem. Začnu eliminovat ty, co se zastaví. Tady někdo stojí s bohem. Bacha, bacha, někdo jestli se tady zasekne. Tady jsem to trošku zjednodušil, takže mají štěstí. To bylo těstý, já musím kontrolovat tady ten skok. Ale ne, pokud to neuvidím, tak mají štěstí, no okej, s bohem. Pokud to nestihnu, tak mají štěstí, jako. Tak pojďte, o, ale ne, kámo, ale ne, neutíkej. Tak já, nikdo nesmí udělat chybu, jako já to tady hlídám. Tady to není jednoduchý na tom koni načasovat správně ten skok. S bohem, hlavně abych nehytnul špatného hráče omylem. Tak dobrý, ale máme tu dobrý jezdce, jak tak koukám. Koho neuvidím, má štěstí. Okej, pár hráčů se tady ve vězení, ono to taky pár lívlo, takže se tomu nedivím, ale tady toho týpka jsem viděl. S bohem. Okej, ono se to občas trošku lagne, že ten hráč se portne z toho koně, ale dobrý, to je asi jenom serverem. Mohli bychom to tady trošku vylepšit, nějaký ty překážky. Tady ty překážce říkám velký kaluže, protože to jsou tady takovýhle pěkně 3 kaluže plný vody. Tak, už tomu říkám vlávový kaluže, protože jsou z lávy. Takhle hoba hop, tady dám takhle lávu, tady dám takhle jednu lávu, bacha. Takže to začíná být nebezpečný tady kaluže, ze začátku to bylo jednoduchý, že jo, to byla voda, tam to klidně mohli spadnout. Ale tady to, to není žádná sranda, ty vogo, někdo na tom teďka přejel. Naši jezdci tady pěkně jezdí dokola, ale, tady ty se tady zastavují, hej, nikdo nebude jezdit bokem. No víte co, odzkoušíme si je. Stát na místě tak, všichni musí zastavit, kámo, ty jedeš, hej. Dobrý, už stojí, všichni stojí. To byl jenom takovej test. Okej. Můžete jet zase. Tady si mě to nějak nezdá. Tady máme takovou dlouhou tu, tady něco uděláme. Možná ze dřeva to úplně nebude nejlepší, když tam budu dávat lávu. Opatrně, oši, opatrně. No jistě, tady bude takhle láva, bacha na to, oši. Tak tady bude takhle tady to. Okej, tady to dáme trošku širší tentokrát, tady to bude takhle. 2x2. Bacha, tady poteče láva. Někdo si nevěří, že by projel pod tím. Nějaký pavučiny sem začnu dávat, jo, ty budou nebezpečný. Tady už musí opatrně jezdit. Ale tady ty kaluže teďka začaly být hodně nebezpečný, jakože hodně. Já tady ty skoky vůbec nehlídám. Vypadá to, že už tady jsou jenom dobrý jezdci, všichni už se to naučili skákat. Jo, to ale ne, tady to tolerovat nebudu. Zelený chcípáku. Mohli by se něco udělat teďka zajímavého. Vezmu si tady jump boost a na někoho by se mohl hodit jump boost, okej. Ale tady ten si musel jet zpátky, já jsem ho viděl, jel v protisměru. Tady udělám takovýhle jeden skok, bych to viděl. Tady to se dá vyskočit, ne? 1, 2, 3, ne, to se nedá. Takhle, tady to půjde. Kdo skočí na diabloky, dostane jump boost. Ale nesmí se zastavit, jakmile uvidím, že se zastaví, o! Ale kámo, ne, v protisměru ne, šéfe. V protisměru ne. O, nice, tady ty už tam jsou. Tak dobrý, Yoshi, tady máte jump boost. Výborně, tak to byly jenom 2. No, měli bychom vylepšit zase tady ten skok, ten se mi tady nelíbí, to je moc jednoduchý tady to. No, víte co, uděláme to jinak, tady nechám tady tu trávu. Tak oni tady jezdí zpátky, mají štěstí, že teďka to upravuju. A hop, a dám lomeno cut, bum. Tak s bohem, kdo nedá tady ten skok je ve vojdu. Hop, ty vole, ten byl blízko. A se, s bohem, kámo. Tak ještě přitom dám takhle doprostřed dám jednu pavočinu, aby si museli tady pěkně to obět. Už tady jsou jenom ty nejlepší jezdci, tady to bude ta elita. Dobrý, nezastavil se tady někdo v pavučinách? Hej, musím to tady hlídat, ono tady není tak těžký obět, popravdě. Víte, co by se tady mohli udělat, až tady někdo nepojede, tak tady to udělám mnohonásobně těžší. Dobrý, tamhle vypadá, že by mohla být mezera. Jo, teďka.
tady budou takhle pavučiny, bacha, teďka to tady musí objíždět. Teď ten se tady trošku zasek, ale dobrý, nebylo to tak hrozný. Jenom krajíčkem koně, dobrý, to budu ještě tolerovat, musíme vejít trošku. O, ten to přeskočil, ty vogo, to bylo riskantní, šéfe, ale pěkně. Já mám nápad teďka, tady prostě v zatáčce, tady to bude smrtelná zatáčka, takhle hop. Potřebuji tady, aby tam byl, nikdo nejel. Už to bude nikdo, tady prosím teďka nejezděte, může tam být teďka trošku mezera. Kac, sbohem, tady bude díra. Kat, tak, takhle tady bude jednobloková lávka. kdo si věří, tak to může přejet takhle potom. Tak, o, ten to přejel, ono to není zas tak těžký, ten kůň je docela široký. Ale Vojtěch návrata. Sbohem, šéfe. Tak, když já hlídám tady ten skok, tak nikdo tady nebude jezdit do protisměru. No tak, jestli někoho nachytám, jo, nachytal jsem tady někoho, to bylo moc, kámo. No dobrá, už jich tady moc nezbývá, jako. Už tady není tolik jezdců. Víte, co já mám nápad, Arrow. Uděláme tady takovou zajímavou věc. Kde tady toho moc není? Tady. Za cílem. Já tady udělám červenou čáru, aby si to všichni všimli, aby to tady nebylo takový překvapení. Tady bude dispenser, pozor, že tady si předtím uděláme tady takový redstoneový obvod. Už to střílí, jo. On to nedostřelí úplně na druhou stranu. Dobrý, on to přeskočil, tady to je nebezpečný. Ještě by se mohl dát jeden na druhou stranu, co? Tak bacha, jestli to netrefí něčího koně. Tady už to začíná být. Bacha. No dobrá, už jich tady vážně moc není, už jsou tady jenom ty elitní jezdci, jako. Takhle tady poteče láva. Možná by se to mohli udělat ještě takhle. Tak teďka to tady bude hodně nebezpečný, jsou tady dvě místa, kudy můžou projet. Jedno ukraje, jedno tady ve prostřed. A už jsem někoho dostal. Kdo hoří je venku ze hry. O, že jsem to říkal. Tady to začalo být teďka ostrý, tady ta lávová stěna. O, tady někdo hoří. On se uhasil, ty vogo, máš štěstí. Přestal hořet hned potom. Ale, tady ten kámo, ty hoříš moc dlouho. S bohem. Tak mají to tady trošku jednodušší, můžou mě poděkovat. No jo, už to není nic jednoduchýho, už tady jsou jenom dva sloupce hráčů, ještě jsou nějaký ve vězení. No jo, o, tady ten spadl do vojdu s bohem. Tady ten hoří, já tě vidím, kámo, ten hoří moc dlouho. Ani náhodou, kámo, ani náhodou. OK, teď všichni dostanete speed 3 na 20 sekund. Tak opatrně. Boom, a jdeme na to. Dám všem speed. Teďka. Hop, jedem. Všichni ty koně tady, ty vogo, teďka mají jenom takovou rychlostí. Teďka musím být hodně opatrný, ty vogo, no teďka to jsou dostihy. Teď ten jede na bok, to je docela chytrý. Oni ty všichni se zasekli v tom. Ne. Sbohem, tady někdo hoří, ale. Ani náhodou. Dobrý, jo, už to zpomalilo, ty vogo, to bylo extrémní. Správný jezdec musí udržet koně v jakýkoliv rychlosti, i když náhle zrychlí. Kamo, nebude tady nikdo jezdit bokem, šéfe. Takhle tady z černý vlny udělám takovýhle velký černý čtverec. Tak a uděláme tady takovouhle zajímavost tady nahoře. Takhle sem dám redstone, zase udělám takovýhle tady ten opakující se obvod a bude tam takhle padat slowness. Dobrý, se tomu vyhejbej, ale ono ty pouštní to za chvíli vypotřebuje. Tak dobrý, už tam mám zásobu takhle tady v Česce, no jo. Tak už tam jezděj. Musí na to dávat bacha, hráči, aby nedostali slowness. Teďka přestává všechna sranda. Bacha na to, já tady to možná zatím zjednoduším trošku, dám tam jenom ty anvily. Takhle občas tady budou slaby někde, okej. Okay. Tady to už je prázdný, to si děláš snad srandu, to vydrželo teda dlouho. Okej, okay, no tak dobrý, tak to můžu rovnou zničit. Ty bo, už tady máme vážně tak málo hráčů. Jakože tak málo, to bude možná tak posledních 10. Tady to vypadlí hráči, tady dělají vláček. Okej, okay, okej. Okay. To i ten skok ještě vylepším. Sbohem. Tak tady ten skok trošku vylepšíme. Já mu budu říkat kaktusáč. No jo. Ten prolít přímo vedle mě. Tak. Ty fuku. Jak to udělal tenhle týpek? Jak to, že jim to nedává damage na ten kaktus. Ale ne. Je mi líto, kámo, vydržel dlouho, ale tohle už, už musíme být trošku přísnější, jako. Ten do toho najela a umřel. Úplně to se mě nemusel zabíjet. Jak to udělal, ty vogo? Jak to, že mu nedal kaktus damage? Ty vogo, teď mě to došlo, ten kaktus na ty koně nefunguje, protože tady vypnutý mob damage. Ale nechám je tady jen tak, protože ty hráči o tom asi nevědějí. No a proto vlastně nefunguje ani tady to. Protože je vypnutý ten damage na těch koních. No jo, teď mě to došlo. Ono to musí být vypnutý, jinak by ty hráči mohli ty koně hitovat s pavučinama teďka, okej, okay, dávaj to. No už to musíme ukončit, pane bože, tady to už je dlouhý. Tady to je dlouhý, on tady někdo pak udělá chybu. Tady bych to snížil na jeden most, tak. Bacha, ty vogo, dobrý, oni můžou jet v sobě. Není to ta nejnovější verze, takže se tady nepošťuchujou. Tady vůbec nic není, ty vogo, tady jsem na to úplně zapomněl, tady na tu část mapy. Víte co, uděláme tady těžký skok, prostě kašlu na to. Uděláme to tady těžký. Tak, bacha na tady ten, chce vidět, dá to tady ten týpek? Jo, dal to, dobrý. Trojblokový skok, to není žádná sranda.
Pokazí to tady někdo? Tak kolik jich tady máme? 1, 2, 3, 4, 5? 5 posledních? Posledních 5. Už to začíná být vážně napínavý a Forsík vypad. Ne, to byl můj favorit. Já jsem mu věřil. Ten vyhrál tolik mých eventů. Tak ještě jim tady prozradím takový menší tajemství. Že vítěz vyhraje 1000 korun. Ale ne, někdo vypad ze světa, už jsou tady jenom poslední 4. Poslední 4 tady ten trojblokový skok, to je, myslím, dostalo hodně hráčů. Víte co, dám se prostě nějaký slimy, jenom tak, aby to bylo zajímavý. Tak. Bacha, kámo. Oni skočí. Oni skočí do vojdu, výborně. On zaskočí. On to přeskočil. Ty. Ty vole, kámo, to bylo blízko slime, už tam ale mohl být v tom vojdu. Už tam je výborně. Ty vole, pane bože, ty slimové. Co to jako je? Tak já dám jednoho semka, tady snad do vojdu neskočí. Takhle tady už byla jenom jedna ta díra. Nezbacha, šéfe, tady už nejde, tady jsou pavučiny. On to přeskočil, dobrý. Ono se to dá přeskočit. Víte co, já dám pavučiny tady úplně všude. Tak, o, tenhle nemá koně, ne, dobrý, dobrý, on se jenom seknul, v pohodě. Ale vypadá to, že poslední 3 jenom, top 3, tady to přestává být sranda. Ok, musíme přitvrdit, tady ten skok, to bylo těsný, jsem ho tady viděl, dá se to vůbec skočit? Jo, dá, dobrý, tady to bude hodně těžký skok, tady to, to si nedělám vůbec srandu, tady si to pohlídám, tady někdo určitě vypadne, ale ne, už jede, kamo dá to, jsou slabí všude. Nedal to. Nedal to, panebože, já to musím dělat jednodušší. Máme tady poslední 2. Ty vogo, ten měl takovou smůlu. Stůjte, jak se cítíte? Křeče v prstu. Nuda celkem, ok, dobrá. Tak jeďte. Já tady seriózně uvažuji o tom, že bych tam dal ty slaby zase. No to je nefér pro toho jednoho týpka, který to musel přejít. Já to tam dám ještě jednou. A ne, nebo nechám tady toho týpka projet. A pak je tam dám. On ty slovy prostě skočil dobrovolně, ty vogo, on si věří. Ok, tak jo, teďka tam jsou. Uvidíme, jestli někdo vypadne, počkáme si u toho. Slaby jsou všude, tady se perfektní načasování. Dá to? To bylo těsný, já to odstraním radši. Už to projeli úplně všichni ty slaby, takže... Dobrý, tady ten týpek, ne, dobrý, už jde na jistotu, na jistotu. Uděláme to zajímavý, když jsou tady poslední 2, na startu zastavte. Takhle sem dám sklo. Tady zastavím tu lávu. Tak pěkně, tady si je nechám zastavit. Ok, pohoda, kámo, pojď. Jestli to teďka pokazí. Dobrý, ok. Dáme 3 kolečka, první zase nastartuje vítěz. Jdeme na to, ok, teďka to budou pravý závody. Bum, jeďte. No tak, jsou přímo v sobě, ale Garfield vyhrává zatím. Ty voko, on si věří, ale ne, tady to stejně musí projet takhle, tady po tom mostě. Nice, Garfield zatím vyhrává. Pořád jako můžou spadnout do toho, do vojdu nebo někam. Tak jo. Musí být pořád opatrný. Ty vogo, ale Stretch tady má dobrou tady tu cestu. Ale ne, Garfield teďka to hodně zpomalil. Ty vogo, Stretch má velký náskok. Pojď, on si věří na ty slaby. Ty vogo, tady to je tak těsný, to je tak těsný, teďka jsou v sobě úplně. Úplně v sobě jako. Pane bože, tady to bude hodně těsný. On se trošku zasek na kraji, ten Garfield. Jsi to viděl? Bacha. Poslední kolečko, teďka jedou poslední kolečko. Stretch má zase náskok, on to vyhraje. Garfield to asi nedožene, nejedině, že by spadnul do vojdu teďka. Že by mě tady byl zvrat, on se trošku zase jako nedal ten skok perfektně, Garfield to dá, Garfield to předehnal, ty vogo, já jsem si myslel, že to už je po všem, ale ne, Garfield to dá, on to zvládne, ty vogo, ne, on si zasek, zase o ten roh, ne, Garfielde, on si zasek do pavučiny, je to, Stretch vyhrává, ok, ty vogo, já myslím, že to Garfield vyhrává, on to otočil ke konci, ale pak to pokazil, ne, je mi líto, šéfe. Ty vogo, to byl tak těsný ten závod, ale tak gratuluju. Výborně, Stretch vyhrává. No a jo, to je po videu, máme vítěze a je to docela nečekaný, protože já se Stretchem znám. On byl v jednom mým videu pasti na UHC na turnaji, ale neměl žádný lepší podmínky, vyhrál úplně 100% fair. Nijak jsem ho nezvýhodňoval, takže zaslouží si to, nijak nepodváděl. Protože jsem mu nemohl ty peníze poslat, tak jsem mu koupil ten nejdražší rank na Hypixlu. No a hola hej, like mi dej, uvidět se v příští středu, pátek a neděli. Na shlánou.